Abi, largo. Gallina da zimierno widzę. A jako chcecie się na czyściro. Jak se budeme hrát? A jako Klárko, až zase k nám přijdete, můžeš si trošku všímat mě. Já pak jsem sama, nemám už žádný kamarádky. Kamarádka se mnou nekamarádí, takže už nemám nikoho. Takže chci mít, ty jsi moje sestřenice, já jsem tvoje taky sestřenice, jo? Takže jako, jestli to nevíš, tak jo. Takže já ti teďka jdu něco natáčet, ale musí to být krásný, jo? Dejte mi like, všechno. Jo? Maťo, ale už se mě nedrž. Pak se mě nedrž. Nebudeš po mně můžet. Prvý.